OK, dámy a pánové, já vás vítám při sledování dalšího videa ze hry Ice Cream a dneska to bude konečně Pennywise Ice Cream, o kterého jste měli fakt, ale fakt moc zájem. U minulého videa jste dali přes 2000 lajků, takže vám strašně moc, ale fakt strašně moc děkuji. Celkově vám děkuji za veškerou aktivitu při sledování mých videí a veškerou podporu, kterou mi dáváte, takže tak děkuji moc krát. No a pokud například tenhle kanál ještě neodebíráš, tak si nezapomeň určitě přihlásit odběr a zaškrtnout si zvoneček, aby ti neuniklo žádné nové video. By the way, videa vychází každý den v 8 hodin ráno. No, takže prostě jak vstanete, tak se určitě nezapomeňte podívat. No a otázka pro tohle video bude znít, jaká je vaše nejoblíbenější sladkost? To mě docela zajímalo, u mě to je Nutella a bombony. A co je to například u vás? Napište mi to schválně do komentářů, jinak pokud mě ještě nesleduješ na mém Instagramu, tak se například určitě follow. Mám ho dole v popisku tohle videa a tady na obrazovce, takže pokud mi tam ještě nesleduješ, hodně tam follow, ať máme co nejdříve 25 followů. Už nám zbývá docela něco málo kolem 400. No a já to asi nebudu nějak zdržet. Kamo, ty jsi idiot! Ty vole! Zlekl. Každopádně, já to nebudu nějak zdržovat a jdem se podívat na Pennywise, takže tak. A samozřejmě musíme to odstartovat ještě placákem, to je prostě naše taková klasikos tradicos. Klasikos tradicos, to zní divně. Každopádně to je naše prostě taková klasická tradice a jdeme na to, OK? 3, 2, 1, teď! OK, jdeme tady na Ice Creama, neboli Pennywise, a jo, tady je ještě Bugley, takže ho tady vlastně nevidíte, ale za to se máte hrozně na to těšit a budete alespoň tak trochu překvapení, stejně jako já, protože já úplně nevím, jak přesně vypadá, jenom vím, jak nějak cca vypadá ta mapa. Každopádně, pokud na tohle video ještě nedal like, tak tam dej určitě like. Jo, já počkám, já klidně počkám, abys tam dal ten like. Už jsi ho tam dal? OK, super. Tak jo, můžeme pokračovat. Jdeme na to, dáme play a já dám zase ghosta. Jinak by the way, u minulého videa jste mi psali, že když jsem ghosta, tak mě vlastně nevidí vůbec. Takže tam můžu dělat úplně cokoliv. Což by se nám tak nějak mohlo teďka hodit, protože přece jenom chceme si vyzkoušet, nebo chceme si tu mapu ukázat především. Tady v tomhle to přesně nejde úplně, abych to nějak dohrál, abych tam splnil úplně nějaký ty extra těžký úkoly. Hold on, hold this! What you gonna do? Ale jestli dáte na tohle video 20 lajků, tak pro vás Ice Cream a odehraju od začátku do konce a to bych mohl tady konkrétně toho Piggyho. Každopádně já už tady nebudu nějak zdržovat a jdeme na to, dáváme play. Teďka vyskočí reklama, to je taková klasika tady u tohohle, takže teda aspoň myslím. Nebo že by ne, že by ne. OK, přeskočíme příběh, dámy a pánové, a jdeme rovnou na to. OK. Jsme tady, OK, a vypadá to, jak kdybychom byli v nějakým sakra, ne kanále, ale úplně v nějakým rozpadlým baráku. Každopádně konečně se mi to povedlo provoznit, abych to ovládal lepším způsobem a to je tím, že to můžu volat VASD normálně jako hru, takže úplně se mi to ovládá o něco líp. Každopádně ten barák vypadá, už on tady má svoji fotku, tady má svoji fotku normálně, it, wow. To je, kdyby mě promoval svůj film do, právě do kin. No tady klasicky naše filácká fotka s kámošema a tady má svůj plagát. OK, vypadá to docela dobře, tady je samozřejmě prák, ten si vezmu, třeba by se mohl hodit a jdeme se podívat dále do toho baráku, wow. Tady to tady jako vypadá, mně přijde, že to vypadá jak v cirkuse sakra, nebo ne v cirkuse, no vypadá to jak v cirkuse normálně, jak jsme byli v nějakým. A pak by tam měl nás prostě nastoupit na má Pennywise a předvez nějaký své číslo. Každopádně, já tam tak vystřelím prostě for fun, bum. Ne, to je jedno, tak jo, počkej, tady se můžeme jít podívat, jo, tady je samozřejmě OK, nevím, proč jsou ostny na zdi. Ale zase je to, furt to vypadá realističtěji a brutálněji, než když jsme zkoušeli Peppa Piggy, protože tam byly všude sakra prasátka na zdech a tady to vypadá aspoň někde jak někde v cirkuse, rozpadlým, cirkus Humberto, já se, sakra, zavřete se dveře, já se jdu podívat schválně, tady jo, tady jsme. To prošli, OK, dobře. Každopádně musíme zase samozřejmě vzít klíč, abychom se vůbec podívali na to Pennywise. Já si chci prodat ten barák skrz naskr, tady vana, abych to musel koupel. Vezmeme modré žele a nasypeme ho do vany. A tady Fila se v tom vykoupe. Proč nemůžu vyskočit? Proč sakra nemůžu vyskočit, abych se tady radši vykoupal. Byla jsem tam vykoupen. Tam nic není, OK, tak nic, no ani vysrat se nejdu, tak to je jedno. No každopádně, my se musíme dostat ven, což znamená, že já si zavřu dveře a já už si chci pojít to Pennywise, jak tam bude stokovat. Stokujeme bonku. OK. OK, homeky, OK, tak to bychom měli a jdeme se na něho podívat. Já doufám tady, že jste připraveni stejně jako já, protože já už se na něho chci sakra podívat a jsem zvědavý, jak bude vypadat. Hello there. Tady tohle si nové přeskočíme, protože už samozřejmě víme, jaká ta úvodní scénka je, akorát jenom s tím, že tam je prostě Pennywise a what the fuck, co má sakra za track? Ne jako, že se nahrává track nějaký ve studiu, ale wow, vypadá to
hodně brutálně. Každopádně já si vezmu tu zbraň, protože tu samozřejmě budem potřebovat. Jo, já se musím první schovat v mém domku pro psy, ale já nemám psa, takže já jsem vlastně takový pes. Já to miluji, jak zpívá, já fakt miluji, jak zpívá normálně, by mohli jenom tady s tímhle do Superstar, prostě, za Jaroslávikem. Ne, Palo Haberou. Bylo to super, jo. Ale nepostupuješ. Jo. Teď už to zdržovat nebudeme, ukážeme si v tomhle videu rovnou i celkově více těch mí. Oh, hello there. Zastavila, zpívá si, ne, okej, já tam jdu hodit mapu a jedeme někam. Víte, kam se pojedeme podívat? Já bych šel docela do nákupáku, ty vogo. Já bych se šel pár do... Jedem se podívat do nákupního centra. Jdem se pojat do nějakého toho paládia a jdem nakoupit. Jo, jdem nakoupit nějaký vymoženosti a nějaký věci pro... What the fuck? Oh, shit. Tak dámy a pánové, to vypadá extrémně dobře. Tak jo, a jdeme ven. Já to tady chci hlavně projít a podívat, jak tady vypadá, ale vypadá to brutálně dobře. My můžeme jít rychle, akorát takhle mi to chodí strašně pomalu. Každopádně, wow. Nákupní středisko, hodně zajímavý. Ok, jdeme na další stanici. Já se chci pojat válně teďka na cirkus. Protože cirkus se krak Pennywiseovi sedí, takže cirkus si myslím, že bude takový klíčový proto, aby to tam vypadalo luxusně. No, mají tady slevy 50%, ty vlastně to ani nevyužil těch slev, se mohli aspoň nakoupit. No, má tam fotku za dalších klaunů, nebo spíš plagát. Ok, ale všechno tady úplně sakra rozpadlý, ale líbí se mi, jak driftuje. Jako driftuje docela profesionálně, prostě jako takový professional. No, a jdeme se podívat, jdem to tady prolézt. Wow, už je tady krev na zdech, ok, to se mi líbí. A kam bychom mohli jít? Já chci dostanu. Se podívat, rychle. On tady má svoje fotky. Jdeme tam. Rychle se tam podívat. To vypadá úplně jako upoutávky na to, že tady bude mít sakra svoji show. To je hustý. A jak to vypadá vevnitř? A ty vole, on je tady. Mě no, jo, o, jasně, on jde teďka hrát, on má teďka určitě číslo, anebo ho můžu převzít já. Oh, what the fuck? Oh shit, tak to je mega hustý. Proč je ta mrtvola? Haló, pane, žijete? No, I'm done. I'm out. Nope. Not today. Pane, jste naživu? No. Haló, vstávejte. Haló. Sakra, není to cirkus týpek? Nechci ten klíč? On mi ho nechce dát? On mi prostě nechce dát klíč. On mi chce dát klíč. Bezdomovče. Já smrdím, jo. Jaj. No, on to asi není bezdomovec. Jo, je to bezdomovec. Chybí mu boty. Teda jako neusoudil jsem podle toho, že je to bezdomovec, že mu chybí boty, jo. I normální pán musí mít boty. Vemte si třeba Krištofa, co natáčí na TikTok, taky točí a nemá boty. Tak otevři oči a... No, já se ale chci... Oh, něco se děje. To je jedno, já jdu ven, já jdu pryč z cirkusu, jo, a jdu se schválně podívat. Ježiš, jak to tady vypadá, jdu se pojat schválně na další location tady a jde to otevřít, nejde to otevřít, sakra, to mě docela mrzí, že to nejde otevřít, zkusíme jít třeba tady nic není, tady nic není, tak víte co, pojedeme na další stanici, pojedeme prostě, že by tady, sakra, není tady nějaký lev, ne, není tady vůbec žádný lev, škoda, tam je kůň, tady se můžeme jít určitě podívat, proč tady je všechno zamčeno a zavřeno, sakra, já jsem chtěl jít něco udělat, něco pozitivního tady, produktivního a ono prostě ne, víte co, já teďka schválně půjdu zpátky do toho svýho, no jasně, tady si proběhneme kolem našeho kamaráda, čekujte tam, můžu prostě kolem něho běhat, ahoj kamaráde, ahoj. Dáš mi líznout zbrzliny? Ty mi asi nedáš líznout, co? By the way, psali jste mi, že se jmenuje Rod, já vím, on to má na vysačce, každopádně nevím, kam jde, ale bráško, víš co, pojedeme pryč, pojedeme na další stanici. Pojedeme se podívat, neboj se, kamaráde, brzo už ti osvobodím. Jdeme se podívat třeba, jdeme prostě kempovat, to je taková normálka, jdeme prostě se opéct nějaký ty buřty jdeme opéct a já si myslím, že to půjde. Ok, pipnu reklamu a jdem to tady prolézt, jak to tady vypadá. Sakra, to je jenom takový prostě stanoviště pro skauty. Sakra, ono to nevypadá vůbec jako camp station, ale spíš to vypadá jak pro vojáky nebo pro vězni normálně tady z toho, s ohradou prostě, aby neutekli. A s pár barákama, prostě pro seržanty. What the fuck, počkejte, můžu se tam dostat? Tady se můžu asi schovat, co? Jo, tady se můžeme schovat, to je cool, že se můžu schovat ve stanu, to se mi líbí, ale já se chci pojít do těch chatek. Třeba tam najdeme někoho, nějakého bezdomovce. A jdeme léčit dál. Jenom přijde tady úplně všechno zamčeno. Jinak by the way, pokud byste měli zase samozřejmě nějaký rady, můžete mi psát do komentářů. Já si to moc rád přečtu a příště už aspoň nebudu takový idiot a budu vědět, co a jak. Proč tady má normálně stůl? Můžu se nějak přikrčit? Můžu se přikrčit, takže tam se dostanu, ok. Můžu se přikrčit, takže já se přikrčím. A jdeme se. Oh, tam to hoří, tam se. Jo, to je přesně ono, kde si chceme opéct ty buřty. Tam se chceme opéct buřty, sakra, takže jdeme se opékat. Ale já nemám sakra to, já nemám tyčku. Bych si mohl opéct. Můžu tady něco udělat? Halo, ohýnku? Asi ne. Tak já se pojám aspoň tady k těmhle barákům, tady nějaký ten. To někdo má větší prádlo normálně. To
Pennywise věší prádlo. Jo, no mé to, Pennywise věše prádlo. Jo, to je dobrý, tady popelnice, to na ne popelnice koš. Jsem rád, že šo věše prádlo, že prostě asi si ho jako zrovna vypral, tak už ho pověsit. To je docela frajer. Tak běž, kámo, běž, já jdu za tebou. Běž, no utíkej. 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 Běž, seš pomale. Ježíš Maria, že to zbystřil, že někdo u něho. Proč mi chceš vytlačit ven? Tak jo, dáme se tak jakože tak kolem sebe a nenápadně projdeme a jdeme se podívat do metra. Metro station, jedeme Pennywise, let's go. Jeď, rychle, driftuj. Ne, tak nezadriftoval. OK, jdeme tam podívat. Jak to vypadá v metru? What the fuck? Je 5.93. To je docela divný čas, že zrovna 5.93, ale OK, jsme v metru. Takže já tak jakože nenápadně vyjdu a jdeme se tam rychle podívat. Já to vezmu takhle jakože šupy to presto, já tak chci úplně jak ty metra vypadají a pak už asi možná pomalinku ukončíme. Ale jo, vypadá to tady nic moc, prostě to vypadá jak někde ve stoce. Tady se ani dostat nemůžeme, prostě no entry, no jasně. Potřeba bych to rozbít. No nic, každopádně dámy a pánové, to by z tohohle videa bylo úplně všechno. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Jestli ano, budu moc rád, pokud se necháte like. Jestli ještě máte odběr, tak se určitě přilažte, no a pro natočení dalšího ice creama. Taky dejte like a napište mi do komentářů, jestli byste o tom měli zájem. Mějte se krásně, vaše videa, čus.